Vítejte u představení formátu Saska E-League pro rok 2022. Letošní sezóna se bude skládat z hlavní ligové série Saska E-League, kde se ty nejlepší české a slovenské týmy utkají o titul mistra a téměř 2 miliony korun. A poté turnajové série Saska Open, určené primárně pro nové a nadějné týmy, skutí probojovat se až do samotné Saska E-League. Úplnou novinkou ale bude Saska E-Cup, kde poprvé v historii změří síly týmy ze Saska E-League a Saska Open. Saska Open se skládá z 8 turnajů. Do otevřených turnajů se může přihlásit každý tým splňující pravidla, a to konkrétně na webu saskaeleague.cz. Tyto turnaje pak probíhají během jarního i podzimního splitu. Jednotlivé Open turnaje se hrají single elimination pavoukem. Dva nejlepší týmy, které se dostanou až do samotného finále pavouka, pak postoupí do finále Saska Open. Díky tomu se proti sobě ve finále Saska Open postaví 16 nejlepších celků z celé série otevřených turnajů. Těchto 16 celků se v rámci finále utká opět v single elimination pavouku. Nejlepší dva týmy, které vzejdou z finále Saska Open, si pak zajistí postup do baráže o Saska E-League. Saska E-League se každý split zúčastní 8 nejlepších týmů z Česka a Slovenska. 6 týmů si zajistí místo na základě umístění v předchozím splitu, 7. a 8. místo si zajistí dva týmy, které vzejdou z baráže. Saska E-League se hraje systémem základní části a následného play-off. Základní část je o vzájemných soubojích všech celků. Na základě dosažených výsledků jsou týmům udělovány body do tabulky. Dle těchto obdržených bodů a dalších kritérií se řídí pořadí týmů v tabulce. Na konci základní části si první dva celky v tabulce zajistí postup do play-off aktuálně probíhajícího splitu. Další 4 týmy postoupí do předkola tohoto play-off. Týmy na 7. a 8. místě jsou pak odsouzeni k bojům o setrvání v lize proti dvěma nejlepším celkům z baráže. Play-off každého splitu, tady jde o vše. Je to právě play-off Saska E-League, kde se rozdávají ty největší finanční odměny. Všechny zápasy play-off se hrají formátem best of 3. Nejprve se utkají týmy z 3. až 6. místa v rámci předkola, a dva vítězové poté narazí na celky z 1. respektive 2. místa základní části. Vítěz play-off si z koláče odměn ukrojí ten zaručeně největší kus. Atraktivní prize money však čekají také týmy na 2. a 6. místě. Těžká zkouška čeká také 4 týmy, které o své místo v Saska E-League budou muset svést nelítostný boj. Dva nejlepší celky ze Saska Open a týmy na 7. a 8. místě v Saska E-League se utkají v baráži tak, aby mohli v dalším splitu zazářit mezi elitou. První zápas v rámci baráže se hraje křížovým pravidlem. Tým na prvním místě Open se utká s 8. týmem ze Saska E-League, naopak 7. ze Saska E-League vyzve 2. tým z Open. Vítězové těchto úvodních zápasů bojují v zápase o postup. Vítěz postoupí přímo do Saska E-League. Poražený ale ještě dostane druhou šanci. Vyzve totiž vítěze zápasu poražený. Pokud vám to zní komplikovaně, tak nebojte, už tam skoro jsme. Vítěz tohoto zápasu bude totiž druhým postupujícím do dalšího spletu Saska E-League. Abychom formáty Saska E-League a Saska Open ještě více propojili a pomohli s rozvojem i týmům z nižších soutěží, rozhodli jsme se uspořádat z brusu nový Saska E-Cup. Místo si v něm vyslouží všechny týmy, účastníci se Saska E-League a nejlepší čtveřice týmů ze Saska Open. Také E-Cup se hraje single elimination pavoukem a formátem best of 3. Postup do čtvrtfinále se zajistí nejlepší 4 celky ze Saska E-League. Zbylé týmy pak poměří síly v předkole. Týmy v každém E-Cupu hrají o prize money 250 000 korun, které je distribuováno na základě dosaženého výsledku. Za každé dosažené kolo v rámci pavouka bude tým náležitě odměněn. Toť vše k formátu Saska E-League a přidružených soutěží pro rok 2022. A my? My se na vás budeme těšit, ať už na našem webu saskaeleague.cz, našich sociálních sítích, na streamech, anebo osobně.